chceš dělat takové náhleďáky, tak dej like, odběr a sleduj tohle video. Začneme například Minecraft thumbnailama. Vyhledám si Minecraft a tady si najdu thumbnail, který se mi líbí. Já jsem si vybral třeba tenhle. Otevřu si vystřížky, kliknu nový a vystříhnu si ho. Vložím do ChatGPT. Teď si do ChatGPT skopíruju tenhle prompt, který nechám v popisku videa a připíšu si tam tohle. Prakticky popíšu ten thumbnail, který teď bude dělat. A třetí bod, nahraju skin. Řeknu mu, že tohle je můj skin a chci ho zahrnout ve videu. Napsáno a teď to nechám vygenerovat. A thumbnail se nám vygeneroval. Podle mě vypadá dost dobře. Teď, když už ChatGPT zná náš styl, tak mu napíšu, že zná můj skin, zná instrukce, tak teď mu jenom napíšu název videa a podle toho on bude generovat dál. No a náhled, jak nám vygeneroval. Styl je stejný, vypadá dobře a myslím, že to je ready použít. Kdybyste chtěli nějakou drobnou změnu, jenom mu to napište. Teď si uděláme nějaký Fortnite thumbnail. Uděláme to jinak, ale s tím, že mu vytvoříme vlastní předlohu. A abych dokázal, že to zvládne opravdu každý, tak si to uděláme v malování. Tak, tady to teda budeme tvořit. Půjdu na Google, Fortnite background. Skopíruju si, vložím tady, upravím. Teď si najdu nějaký skin. Třeba tenhle, skopíruju, vložím, napasuju. Dám tu nějaký nápis a nějakou instrukci mu napíšu. A ať jsou nějaké skiny taky v pozadí. Teď si to vyříznu. Skopíruju a vložím do ChatGPT. Vložím tady prompt, který budete mít v popisku videa a už generuje. Tak máme hotovo a taky to dopadlo celkem dobře. Teď mu napíšu, že chci další ve stejném stylu, ale bez exploze v pozadí a náměr videa je třeba 1v1 s dodem. No a vygeneroval to a vypadá to extrémně dobře. A teď mám tady takový bonus, jak si z jakékoliv fotky udělat vždycky PNGčko v nejvyšší kvalitě. I když najdete něco v nízké kvalitě, tak hned to převést do té nejlepší. Vyhledám si Minecraft, tady ten meč třeba, a napíšu mu převeď do PNG a 4K 1:1, protože to je 1:1 původní fotka. A vygeneroval nám PNG v nejvyšší kvalitě. Dobře borci, tak dejte like, odběr, jestli chcete víc videí a zdar.